Maminko, mámo, já tě mám rád. Maminko, mámo, já ti budu pomáhat. Ondra začne. Zaleju kytičky. Umyju zábradlí. Uklidí baračky. Vynesu koš. Pomůžu vařit. Zametu schody. Umyju nádobí. Ustavu se postýlku. Zaleju kytičky. Vykupám dílnu na kytky. Složím si pyžámko. Vyndám příbory z myčky. Připravím si do školky věci. Umyju nádobí. Někším prach. Podám mamince kafe. Utřu okno. Olupu brambory. Uklidím pokojík. Maminko,